Partnerem Deskofobie je internetový obchod se deskovými a karetními hrami deskoland.cz a také obchod pro všechny milovníky fantasy, LARPu a deskových her fantasyobchod.cz. Dneska se podíváme na hru Blood Bowl a já jsem si na to pozval svého kamaráda Kroma, který Blood Bowlu rozumí rozhodně více jak já, a představí nám trošku tu hru a jak vypadá hraní Blood Bowlu v Čechách, primárně tedy v Praze, a co si můžete od Blood Bowlu slibovat během, kdybyste se rozhodli pro tu hru jí hrát. Tak Grome, co je vlastně Blood Bowl, o co se jedná v té hře? A jak se můžu do toho Blood Bowlu dostat a začít hrát? Tak vlastně Blood Bowl to je fantasy americký fotbal, víceméně ve stručnosti. A vy se tam žijáte do role jednoho z manažerů, kdy se staráte vlastně o ekonomickou stránku týmu a zároveň ten tým pak koučujete na hřišti a snažíte se ho dovést vlastně k vítězství nad soupeřovým týmem, takže jako v klasickém fotbalu jde o to položit co nejvíce touchdownů, ale jsou tam nějaké doprovodné prvky, je to fantasy americký fotbal a vlastně ze světa Warhammeru, který je docela násilný pro znalce, určitě budou vědět. Takže další nedílnou složkou je třeba snaha zranit co nejvíc hráčů, což platí především u silovějších týmů. Takže dostanu početní převahu a poté co ho zmasakruju, položím míč na prázdném plánu. A koukám, že tady máme nějaké figurky, tak tady mám třeba nějakého ogra, který má zakrvavený boxer, takže evidentně o násilí není nouze v té hře. Kdybych chtěl začít s tou hrou, tak do čeho musím mít, co všechno si musím pořídit, nebo jakým způsobem se musím iniciovat v té hře, abych se dostal do nějakého hraní, jestli pořizování týmů, nebo když si představím Warhammer, tak typicky jsou to velké armády. Jak to funguje v Blood Bowlu? Tak Blood Bowl je rozhodně finančně daleko méně náročnější než Warhammer, nebo i ten nový vlastně Warhammer Age of Sigmar. Stačí pořídit základní krabici, která se pohybuje někde okolo, tuším, 2,5 tisíc, kde vlastně naleznete dva týmy, které dají plnohodnotnou sestavu, to znamená 2x11 hráčů. Pravidla, veškeré potřebné kostky, pravítka a herní plán, který je vlastně tou nejzásadnější složkou. Týmy se musí jenom sestavit, tam se udělal velký pokrok proti minulým dobám, opravdu sestavení je věc tří cvaknutí vlastně a jediná věc je, že musíte mít nějaké kleštičky, s kterýma to vystříháte z toho plastu, přesně tak. Ale je to výrazně snažší, než to bývalo, takže i modelářům začátečníkům je to docela přístupné určitě. Tak, ale teda ty modely jsou v krabici nenabarvené, to je pak další krok, samozřejmě po večerech u seriálu si člověk nabarví svůj tým orků a zakrvaví si je dle své libosti. A pak to na tom stole hlavně taky pěkně vypadá a jste hrdí na ten svůj tým, kde jste strávili jako pár hodin času na toho nabarvit, že ho vidíte v akci. Určitě. Tak, takže dobře, máme základní krabici, pořídil jsem si s kamarádem na půl, vyzkoušeli jsme si pár her a zhruba tušíme, jak se to hraje. Co je ten další krok, abych se dostal teda do toho gro té hry, je ligové hraní? V podstatě je nejlépe najít nějakou komunitu nebo víc přátel, který mají zájem o ten Blood Bowl. V tomhle směru Praha má velkou výhodu v tom, že v Praze momentálně běží minimálně dvě ligy. Obě vlastně už běží několikátý ročník, takže jsou zaběhnuté. A velká výhoda je i ta, že se tam najde mnoho manažerů, kteří jsou ochotní se dohodnout na zkušební hře nebo případně uvést do toho ligového hraní. Takže jste taková přátelská komunita, určitě, de facto, která vítá každého nového hráče. Ale momentálně vlastně hra znovu vyšla před Vánoci a mám teďka zprávy z Ostravy, kde se odstartovali nedávno ligu, taky tam hraje asi 10 hráčů. Tuším, že bývala liga aktivní v Liberci, ale třeba v Brně je to nějaké mrtvé, tam netuším, zřejmě není zájem zatím, ale doufám, že se to zlepší, protože vlastně i naší ambicí je pomáhat vlastně rozjet ligy v jiných městech. Založili jsme i vlastně facebookovou skupinu, kde se snažíme vlastně dát dohromady českou slovenskou komunitu a sdílet si i dojmy z nových pravidel a hlavně pomáhat s organizací lig a vlastně turnajů. Tak a co se týče toho ligového hraní, co je tam teda nad to? Mezi jednotlivým zápasy je tam ta manažerská činnost, takže zvelebují si ty hráče novými schopnostmi, případně dostávají zranění různé,
a tak. Nebo jak je, co tam je ještě všechno jako, vlastně, jako manažer týmu musím spravovat? V tomhle směru si myslím, že pravidla, nová pravidla udělaly obrovský pokrok, protože je tam daleko víc toho managementu. Jednak vlastně hráči svými výkony na hřišti, to znamená, když položí touchdown nebo nahrají, získávají zkušenosti a za ty pak můžou získat schopnosti, které zlepší vlastně dále jejich hru. Mm-hmm. A pak tam jsou ty zranění, které naopak můžou být až nejfatálnější, až smrt vlastně. Ale vlastně tak se může zhoršit třeba hráči agilita a hůř přihrává, takže pak záleží na tom, jestli si ho v týmu nechám nebo ne. Mm-hmm. Občas je to taková Sofiina volba, protože třeba hráč má spoustu skillů, ale přijde o něco, co nám přijde zásadní a teď nevíme, jestli ho vyhodit nebo ne, protože zase vytrénovat takového hráče může trvat i sezónu dvě vlastně. Mm-hmm. A sezóna v případě Chaos Bowl, Chaos Cupu je vlastně, pardon, Chaos Cupu, Chaos Ligy je celý rok jeden. V případě Chaos League je to vlastně celý rok, momentálně máme 8 kol, takže se hraje 8 měsíců, mm-hmm. plus je tam nějaká rezerva, především bereme v potaz letní prázdniny a pak se odehraje playoff a vlastně v lednu se startuje znova. A druhá varianta, která je přívětivější jednak hráčů, co nastoupí mimo oficiální zahájení Chaos League, je takzvaný Schlauch Bowl nebo Schlauch Liga, která vlastně má volné hraní, nemá předlosované zápasy a záleží to čistě, že hry se odehrávají na domluvě mezi hráči a jste schopni si prostě i jenom vyzkoušet nový tým nebo hru zahrát, zkusit párkrát, jestli je to něco pro vás, ale ve výsledku se taky hraje playoff a rozhoduje se o vítězi. Tak a další teda jedna věc je ligové hraní a jak funguje jednorázové turnaje. Tady u nás v Praze by se měl konat Prague Bowl, jak ten probíhá? V podstatě to bude první ročník a první turnaj po mnoha letech v Praze Blood Bowlový a víceméně by se mělo odehrát zhruba 7 zápasů švýcarským systémem, proto je to víkendové. Ten tým si rovnou připravíte na začátku vlastně, takže ta veškerá manažerina připadá vlastně, nebo přijde na řadu hned na začátku, kdy máte nějakou částku na vytvoření týmu, přidělíte jim nějaké skilly a dál už se do toho týmu vlastně nezasahuje během turnaje. Mm-hmm. To znamená, že i kdyby někdo během zápasu umřel, tak chybí jenom do konce toho zápasu, ale do zápasu proti dalšímu soupeři vlastně nastoupí znova ten tým, jak jste ho vytvořili na začátku. Aby to sedělo na ten formát toho dvoudenního turnaje. Přesně protože... tak. Hmm. Ono tam trošku odpadá jakoby to napětí z toho managementu, ale zároveň je tam snaha vytvořit co nejrovnější podmínky, aby ten turnaj byl zábavný vlastně pro všechny hráče, protože kdybych třeba začal turnaj, přijel od někud z Brna a hned v první zápase mi umřeli 3 hráči, tak už ta šance vlastně na to, že bych v tom dalším zápase měl šanci něco uhrát, je strašně malá. Už to klesá. Takže to trošku bojuje s tou náhodou v Blood Bowlu, která tam je a dokáže vás občas i pojet, když vám padají jedničky. Dobrá, já ti děkuju, Grome, za tvůj čas, děkuji ti za představení hry a doufáme, že se s vámi uvidíme na nějaké lize nebo případně na Prague Bowlu. Čau. Díky za pozvání, čau. Já se normální odsas.